Francouzský prezident Macron dnes vyzval k vytvoření vícerychlostní Evropy. Podle něj by pomalí neměli zdržovat ty rychle. Jeho řeč místy připomínala jakési programové prohlášení vzniku Evropské federace. Chtěl by totiž prohloubit spolupráci v zahraniční politice, v oblasti migrace, bezpečnosti, obrany, ale i ekonomiky. Společný rozpočet eurozóny nebo evropský ministr financí. Macronova vize tvrdého jádra Evropské unie. Naše první téma. Je tu s námi Jiří Pospíšil, zvolený do Evropského parlamentu za TOP 09 a Starosty. Vítejte. Dobrý večer. A není tu s námi, ale alespoň myšlenkově tu s námi bude, doufejme, také europoslanec za ČSSD Miroslav Poch. Já vás zdravím, hezký večer. Dobrý večer z Bruselu. Pane Poche, je to jenom další brilantní francouzské slohové cvičení, ve kterém Francouzi jsou skutečně extra třídou, a nebo je to vážný programový manifest nové Evropské unie? Tak zcela jistě to není nějaké slohové cvičení. Je to projev, který reaguje na výsledky nejenom německých víkendových voleb, ale i těch francouzských prezidentských a parlamentních z jara letošního roku. Pokračuje tím série jasných stanovisek nejenom Jean-Claude Junckera, francouzského prezidenta Macrona, Angely Merkelové, ale i Matteo Renziho a dalších významných evropských politiků, kteří v kontrastu k Therese Mayové říkají, že Evropa se musí dále zbližovat na demokracii, praktickém základě, a to nejenom v hospodářské, ekonomické, ale i bezpečnostní nebo vojenské spolupráci. Reagují tím například na chybějící americkou doktrínu prezidenta Trumpa, na to, že americká administrativa nechce hrát už tu klíčovou roli v zahraniční politice Evropy, a Evropa by měla mít nějaký společný plán, jak se bránit. Mně tam trochu chybí ten sociální aspekt, o kterém Macron nemluvil. Evropa by měla být i sociálnější. A co mě trochu vadilo na tom projevu, byla právě ta vícerychlostní Evropa, protože my jsme viděli na příkladu Velké Británie, že tam, kde začíná ta vícerychlostní Evropa, Británie měla nejvíc opt-outů z evropského práva, všech výjimek a tak, tak to je začátek konce. A samozřejmě to není dobrý signál pro Českou republiku nebo obecně pro země střední a východní Evropy, protože pro Macrona jako kdyby končila Evropská unie na Dunaji nebo za hranicemi Německa. A to samozřejmě pro českou zahraniční politiku nebo evropskou politiku bude velmi výrazný signál. A pokud chtěl Macron začít nějakými vstřícnými gesty, tak mohl například navrhnout to, aby Evropský parlament už neměl sídlo ve Štrasburku a Bruselu, ale jenom v Bruselu. To bych já očekával od prezidenta, který není populistý. Pane Pospíšile. Tak já ten projev považuji spíše za slohové cvičení. Já bych byl rád, kdyby evropští lídři se potkali a seriózně vážně se bavili o budoucnosti Evropy, a ne, že jeden z lídrů, který v tuto chvíli ztrácí popularitu ve své vlastní zemi, udělá velký silný politický projev, který nám oznámí, jak bude vypadat budoucí Evropa. A podívejme se ten projev podrobněji. Tam jsou věci, které by Českou republiku výrazně poškodily. Jako například to, že by všechny země neměly svého eurokomisaře, nebo že by vznikly takzvané evropské kandidátky do Evropského parlamentu. To znamená, že by Česká republika už neměla garantováno 21 europoslanců, kteří hájí české zájmy, co se třeba ukázalo u směrnic o střelných zbraní, ale volili bychom v zásadě evropské politiky, které český volič ani nezná. To znamená, klesla by podpora u voleb do Evropského parlamentu. Ale tím, a tak dále, tak dále. Dobře, ale tím, že se tak rozhořčujete nad tím, že tak jste exaltovaný, tak vlastně tím potvrzujete, že to nebylo slohové cvičení. No tak já, jak jsem řekl, tak podívejte se, bylo to do určité míry slohové cvičení, protože to nemá žádnou relevanci. Já bych byl rád, opakuji, kdyby pan Macron se svou vizí, na kterou má plné právo a kterou je třeba se vážně zabývat, je to vize francouzského prezidenta, přišel mezi evropské lídry a tam o tom debatoval. Když to takhle pouští do médií, tak já mám z toho pocit, že to je spíše určeno francouzskému voliči, než řekněme Angele Merkelové a ostatním evropským politikům. Už jsou také první reakce. Německý pravděpodobný koaliční partner Angely Merkelové, FDP, řekla, že s tou vizí Macrona nesouhlasí, takže i samotná budoucí asi německá vláda, nejbližší spojenec Macrona, bude mít s těmito vizemi určitý problém. Mimochodem, pane Poche, ten německý faktor povolební, jak je významný? Je, ten sorbonský projev Macronův byl zcela jistě načasován na 2 dny po spolkových volbách. Já si myslím ale, že to nijak nemění německé směřování evropské politiky. Ta koalice získala velmi
silný mandát, pokud vznikne ta koalice, já jsem o tom přesvědčen, pro evropské síly získali kolem 3/4 hlasů a všichni kandidovali s tím, že Evropa by měla pokračovat v nastoupeném trendu, stejně jako Macron. To znamená, já nemyslím si, že by to bylo slohové cvičení. Já si myslím, že Macron a Angela Merkelová budou chtít ten plán uskutečnit. Například mohu vzpomenout dopis společný ministrů obrany Francie a Německa z loňského roku, kde už to bylo nastíněno, ta spolupráce v obranné politice. A například na tom poli obranné politiky, bezpečnostní politiky, je velmi jednoduché dosáhnout rychlé schody na těch intervenčních silách, na spolupráci zpravodajských služeb v mnoha oblastech. To znamená, ty konkrétní kroky mohou být učiněny velmi rychle a já jenom doufám, že příští česká vláda se bude těch projektů společných dál účastnit. No, tak se pojďme možná posunout k příští české vládě nebo k příštím názorovým střetům a kolbištím české politiky, myslím ve vztahu k evropské integraci. Pánové, obě strany nebo oba subjekty, za které jste byli zvoleni do Evropského parlamentu, vyznávají nebo používají ta slovní spojení hlavní proud evropské integrace, po případě tvrdé jádro Evropské unie. Pane Pospíšile, vy byste chtěl být hlavním proudu evropské integrace, pokud by to podle pana Macrona mělo znamenat společný rozpočet eurozóny, evropský ministr financí, společná nebo daleko více koordinovaná migrační politika a další věci. Já jsem pro evropský politik, Evropskou unii všude obhajuji, ale obávám se, že pokud půjdeme rychlou další integrací, tak se nám může stát, že nám po Brexitu budou přibývat další exity. To znamená, že to musíme našim voličům, občanům vysvětlit. Není možná umělá integrace bez vůle voličů. Není možné integrovat Evropu proti vůli Evropanům. A já se obávám, že pokud... Dobře, ale já se ptám na vaši vůli. Vaše vůle, když to dám opravdu takového polárního světa, tak chcete, jak říkají mnozí představitelé TOP 09, za kterou jste byl zvolen do Evropského parlamentu, být v hlavním proudu evropské integrace, a nebo chcete radši být ve vedlejším proudu evropské integrace? Akademická debata, takhle ta Evropská unie nefunguje. Budou se probírat konkrétní oblasti integrace, jako se třeba vedla velká debata o zřízení Evropského úřadu prokurátora. A u těch konkrétních bodů si musíme definovat v Čechách, jestli to pro nás je zajímavé a jestli to pro nás je výhodné. Takže já se jdu představit, že pro mnoho věcí integrační budu hlasovat, pokud se ukáže, že to pro Českou republiku je výhodné. Ale například, aby byl konkrétní, pro jednotnou minimální evropskou mzdu, která by vedla k bankrotu českých malých a středních podniků, proto přece nemohu hlasovat. Pro například. Euro podporuji, ale říkám... I když to jednou bude znamenat mít společný rozpočet eurozóny a společného ministra financí. Tak zatím to značně tak není, jo, takže počkejme si. V tuto chvíli vedeme debatu, jestli euro ano nebo ne, ale dodávám k tomu jednu věc. Budoucí vláda česká, která o tom má rozhodnout, český parlament, o tom nerozhodují europoslanci, to musí umět občanům vysvětlit. Opět, když bude absolutní majorita Čechů proti euru, tak to přece nemůžeme tlačit, protože jim poškozuje myšlenku. Víte co, já se Macronova projevu nejvíc děsím proto, protože to rozkližuje, ohrožuje Evropskou unii a radost to mohu mít akorát v Rusku. To je ten hlavní můj kritický bod. Já nekritizuji Macrona, že byl antievropan, vůbec ne. Já se bojím Evropskou unii, která je, a dovolte jednu poznámku. Já tady stavím do kontrapunktu projev pana Junckera, který měl velmi pěkný projev na půdě Evropského parlamentu před 14 dny. Velmi rozumný proevropský a racionální. Nebyly to obrovské vzdušné vize, jako říká pan Macron, ale byly to reálné konkrétní kroky, které můžeme udělat. Takže já sebe definuji, že jsem na úrovni Junckera, pokud to chcete takto zjednodušit. A já to teď s použitím jistých národních stereotypů definuji jako rozdíl mezi francouzskou výřečností a jistým kramářským fundusem Lucemburska, ze kterého vzešel pan Juncker. Ale to jsou... Lucembursku máme historicky blízko díky Karlovi IV., tak kde vymyslíte přímo kramářství. To bych neřekl, ale Juncker je zkušený evropský politik. Má zkušenosti. Macron je politik v zásadě několik hodin, když to zjednoduším. Juncker je politik roky. To je ten rozdíl. Pane Poche, opravdu i teď řeknete, že ČSSD usiluje o to být hlavním proudu evropské integrace, když to může znamenat jednotný rozpočet eurozóny, ministra financí eurozóny, jak jsme dnes slyšeli od pana Macrona, prohloubení spolupráce v zahraničí, v zahraniční migrační politice a tak dále a tak dále. Dívejte, když jste součástí toho projektu, tak můžete uplatňovat svůj názor. Když nejste součástí, tak ten vlak projíždí kolem vás. A já říkám, ano, jestli mohu něco této vládě, jedinou věc vyčítat, je to, že nepřiblížila vstup Česka do eurozóny, protože si myslím, že euro by bylo přínosem pro české podnikatelské prostředí i občany. A naopak v tom vidím velké negativum té více rychlostní Evropy potenciální Macronovi, protože my zůstaneme vně eurozóny, ta bude mít jednotnou fiskální
fiskální, já samozřejmě do toho jednotnou vstupuji, fiskální politiku. Jenom, aby to bylo, říkáte to krásně, nebo má to hlavu a patu. To není proto, že by to nemělo hlavu a patu, ale já do toho chci přece vnést trochu aktualizační Děkuji. Moment. ČSSD, pokud by byla ve vládě v příští, bude trvat na tom, aby Česko v tom příštím čtyřletém, doufejme, funkčním období nějak formálně pokročilo v přibližování se eurozóně, tedy, když navážu na vaši předchozí odpověď? Tak já v to pevně věřím, ale já nebudu poslancem českého parlamentu. Ale určitě bych si to přál. Ale na druhou stranu, ono se nám může stát během 5 let, že pokud se třeba prohloubí policejní spolupráce a Macron mluvil o ochraně vnější hranice, tak se prostě uzavře Schengen pouze na ty země, které budou ochotny tu policejní spolupráci prohloubit. V oblasti bezpečnostní to může být společné jednotky, které budou chránit například východní hranice, o které mluvil kolega Polčák. Pospíšil, omlouvám se. To znamená, já nejsem příznivce toho, abychom my se účastnili jenom některých vybraných projektů, protože z dlouhodobého hlediska to přinese jenom oslabení pozice nejenom České republiky, ale především jejich občanů, ať už je to v oblasti ekonomické nebo bezpečnostní. To je úplně jedno. Pane Poche, vysvětlete mi, proč Češi před 100 lety v době končícího Rakouska-Uherska nebyli spokojeni s tím, že v Rakousku-Uhersku, respektive v Předlitavsku, už bylo všeobecné volební právo. Byl to jednotný stát, ve kterém jeden Čech měl jeden volební hlas. Oni chtěli svůj stát. Je to konec českého státu, pokud dojde na Macronovy vize, které jsou federalistické? Je to konec českého státu v tom smyslu jako nezávislý subjekt mezinárodního práva? Já jsem rád za tuhle historicující vsuvku. Rozhodně přes 100 lety Češi neopouštěli Rakousko-Uhersko, protože by neměli volební právo nebo by byla špatná ekonomická situace. Češi opouštěli Rakousko-Uhersko přece z toho důvodu, že v tom soustátí neměli komfortní pozici z hlediska národnostního, kulturního a podobně. Ale tohle nám rozhodně nehrozí. Evropská unie neutlačuje náš jazyk, neutlačuje naši kulturu. V žádném případě naopak ji rozvíjíme. Nemyslím si, že tahle přirovnání jsou možná, když je to 99 let během příštích týdnů. Ne, určitě to tak není. Naopak, my jsme si přáli před 25 lety a byl to velký, jeden z posledních velkých českých projektů v tom po 89. roce vstup do Evropské unie. Ten se nám vydařil. Myslím, že Evropská unie velmi výrazně přispěla k růstu hospodářství, ale i celé společnosti. A my teď jenom musíme uvažovat, jak dál, a myslím, že to musí ta příští vláda akcentovat, jak dál postupovat, pokud tyhle trendy, které nastolují Juncker, Merkelová nebo Macron pokračovat. Pane Pospíšile, jako člověk obeznámený s fungováním evropských institucí nebo minimálně Evropského parlamentu, co by to znamenalo v reálu, kdyby Česko nechtělo být v tom hlavním proudu? Co by to znamenalo? Jak by se to třeba za 5, za 10 let, v čem, jako, jaký konkrétní situaci by se to projevilo? To jsou strašně obecná slova. Já jsem přesvědčený, že máme být aktivními hráči Evropské unie, ale u každého dalšího integračního prvku máme říci ano nebo ne. A pokud se ukáže, že je nevýhodný, nemáme přijímat všechno. Já teď nesouhlasím s panem kolegou, já odmítám říci bianko šek, že pro všechny další integrační kroky v budoucnu budu hlasovat. S těma nesouhlasím. Macronova vize, pokud by prošla, z České republiky dělá druhotného člena Evropské unie. Kdyby se Česko rozhodlo, že v příštích 10-20 letech prostě už žádnou další kompetenci nepředá Bruselu. A bavme se ve slovníku raných 90. let. Jasně. Je to jako kompetence mezi Bratislavou a Prahou, mezi Jasně. národními parlamenty, národními republikami a federálním řízením. Kdyby Česko v příštích 10-20 letech už žádnou kompetenci nechtělo předat Bruselu, co se stane? To dneska pořád nikdo neví, ale já nevěřím, řekněme, těm obrovským pesimistickým obavám, že to automaticky bude znamenat, že přestaneme být aktivními hráči v rámci Evropské unie. To by nám někdo musel sebrat ty kompetence, ty pravomoci, které máme z členství v Evropské unii. To znamená hlasování na evropských radách, hlasování v Evropském parlamentu a tak dále. To znamená, opravdu nebojme se toho, že když se ukáže nějaká věc, která je pro nás nevýhodná a která by poškodila naši ekonomiku například, tak zkrátka pro ní nehlasovat. Ale na druhou stranu věci, které jsou pro nás výhodné nebo politické, důležité, jako je to euro, tak proto hlasujme. To znamená, já odmítám říct globálně, že pro všechno, pro to, co v budoucnosti Macron nebo paní Merkelová vymyslí, budu hlasovat. Na druhou stranu, dovolte mi jednu poznámku, ještě se vrátím jednou k šéfovi Evropské komise. Ten například řekl, že je třeba zpomalit tempo evropské legislativy. A ve svém projevu vypíchl, že je hrdý na to, že zatímco předchozí komise chrlila ročně 100 nových směrnic a nařízení, tak jeho komise navrhuje pouze 20. To znamená, tady se celkově sklidnila ta situace. Tady nehrozí teď. Nebo není tady situace v Evropě, že přicházely nové směrnice, nové integrace. Naopak to tempo se zpomaluje v tuto chvíli. Pane Poche, pokud chcete ještě na závěr stručně reagovat, tak máte, prosím, prostor.
No, mně se jenom zdá, a nechci být zlý, že pan kolega se vrátil oklikou do strany, za které původně vzešel, to je ODS, protože tohle jsou slova ODS. A Evropa nikdy nebude fungovat à la carte. To je model, který fungoval v 70. 80. letech a pouze na papíře. Prostě my si nebudeme moct vybírat, jestli chceme být součástí tohoto programu a tohoto ne. Prostě pokud říkáte, že jsou to obecné vize, tak já říkám, že pokud nebudeme v tom proudu, tak za 5 nebo 10 let se nám může stát, že přijdeme o Schengen, že přijdeme o kohezní fondy, že nebudeme součástí eurozóny a to budou všechny negativní důsledky toho rozhodnutí. Já říkám ano, budeme jednat na Evropské radě, v Evropském parlamentu, ale výsledkem toho, že ta rychlost bude dvousměrná, tak může být to, že eurozóna bude mít vlastní orgány, vlastní komisi, vlastní ministra financí a my budeme jenom naslouchat tomu, co se děje za těmi zabouchnutými dveřmi.